Nového dopravce provozujícího městskou hromadnou dopravu má od 1. ledna Roudnice nad Labem. Vybrán byl na základě výběrového řízení. Předchozí provozovatel, dopravní podnik Ústeckého kraje, v minulém roce Roudnici vypověděl smlouvu. Na jedinou autobusovou linku tvořící městskou hromadnou dopravu v Roudnici tak s počátkem roku vyjel červenošedý autobus pražské společnosti Veolia Transport. Trasa je vedena ze zastávky Podlusky 1. máje do zastávky Vědomice. Ta jedna linka se pohybuje po městě, najíždí asi 40 000 km za rok. Není to nic rozsáhlého, nějaký velký provoz, ale přece jenom spojuje ty odlehlé části města a umožňuje lidem se dostat k lékaři, do centra a do těch obchodních zón. Pražský dopravce nabídl roudnickým zbrusu nový autobus, ale město také bude muset navýšit částku přesahující 1 milion korun ročně, kterou městskou hromadnou dopravu v Roudnici dotuje. To se však peněženek pasažérů nijak nedotkne, stejně jako se nemusí opisovat nový jízdní řád. Rozsah dopravy zůstal naprosto stejný jako v uplynulém roce nebo v uplynulých letech. Autobus jezdí úplně ve stejné trase podle obdobného jízdního řádu i za stejnou cenu jízdného jako doposud. Smlouva s dopravcem je uzavřena na 5 let v rozsahu 42 000 km ročně.